vítejte u nového shrnutí o nadcházející epizodě Vášeň z páté série, neboli Co zatím víme. Varování, video obsahuje spoilery, tedy uniklé informace, abyste si neskazili epizodu. Tak dejme na video. Datum této epizody je stanoven na 31. října v pondělí o 10.20 ráno. Epizoda vyjde ve francouzské dabingu na stanici TF1 TVOU. Epizoda vyjde v českém dabingu 28. listopadu v 18.30 na Disney Channel.cz. V této epizodě Monarch použije kvami teleportace Kalky pro znásobení sil Padoucha. Spoilery z epizody. Opis celé epizody. V této epizodě se poprvé objeví Gabrielova kuchyně. Natalie objeví v této epizodě starý videozáznam od Emily. Toto je vše. Pokud vidíte další informace, dávám vědět ve videích či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuji za sledování.